Dobrý den. Dobrý den, co chcete? Měli jste inzerát, že hledáte průvodce. Strýčku! Musíte být trpělivý, má hroznou povahu. Víte, my sedláci jsme trpěliví už od narození. Pojď, strýčku. Dobrý den. Aha. Co to dělá? Musí zjistit, jak vypadáte. Panenko Maria, to je tlama. Lepší byl ten pes. No dobře, ale já zase aspoň nedělám hromádky na chodníku. To se teprve uvidí. Tak jdeme. Já vás povedu. Nech mě, co to děláš? No povedu vás. Jenom se nestarej, trefím sám. Běž, běž, běž. Jen hezky napřed, no dělej. Hni sebou, pospěš si. A pořád rovně, rovně. Co pak seš slepej? Běž rovně, pospěš si, rovně. Byl to moc inteligentní pes. Všechny ulice znal nazpaměť. A pak mi chcípnul. Dostal holí, co? Tak vy to děláte na schvál, no dovolte. Se rozumí, že to dělám na schvál. Kolik je hodin? 6:45. Půjdem do biografu. Ale proč, když vy tam nic neuvidíte? Proto mám tebe, budeš mi to vyprávět. Tak dobře, na jaký film chcete jít? Na horký rtíky paní Eriky. Mládež do 18 přísně zakázáno. A kde to dávají? Hned vedle, ve Fantazii. To nevím, kde je. Já tě tam dovedu, pojď. Pojď se mnou, pojď. Drž se vedle mě a o nic se nestarej. A pospěš si, sakra, nebo přijdem pozdě. Pospěš si. Dávej pozor, tady je strom. Já ho vidím, nebojte se o mě. Tak co pak se děje? Ona se zrovna Jo. svlíká. Svlíká si všecko. Kalhotky taky. Jo, kalhotky. A jak vypadají ty kalhotky? Jako kalhotky, jak by jinak mohly vypadat. Jestli jsou to takový jako plavečky, nebo... No, jsou to jako plavečky. A jaký má prsa? Takhle, nebo táhle? Prsa má vepředu. No jasně, že vepředu, ale jaký? Připomínají mi jeden takový druh melounu. Rozpulenej a nasazený jsem na prse. No, No a Už to nechte. prsa tam má pupík. A jak vypadá ten pupík? No jako pupík, tak jako třešnička. Nechte toho, jsme přece v kině. A povídej, co zadek? Co zadek? No, zadek má Jaký jako, má zadek? Povídej, no. Takovej kulatej, No. jako No, dvě no, půlky no. melounu aplikovaný na prdel. Tak to teď dělají, co dělají? No, povídej. Dejte pokoj s těma novinama. Co noviny? Ale Noviny má na zadku. Ticho vy dva. Co se Tak děje? teď Říkej, co se přichází děje? jeden No, povídej. s okurkou a 2 Ale rajčaty. mě zelenina nezajímá. Povídej, Má co 2 dělají? rajčata. Co je? Skopte, prosím vás. Ten chudák je slepej. Slepej, tak to nemá co dělat. No dobře, ale i Povídej. slepej má právo se pobavit, ne? Tak dost, já končím, dávám výpověď. Ta práce se mi nelíbí, je nebezpečná. Jak se dostanu domů? To nejde. paměti. Jaká pak paměť? Hned se sem vrať.